Tradiční předvánoční repertoár nejznámějších světových skladeb ve stylu jazz, swing a rock si pro Pražany připravil Big Ben Biskupská v městské knihovně na Mariánském náměstí. Na místě nechyběl ani starosta Prahy 1 Oldřich Lomecký, který taktéž patří mezi obdivovatele těchto žánrů. Mám tenhle druh hudby rád, ale přiznám se, že bych nedovedl ty jednotlivé žánry nějak mezi sebou posuzovat nebo upřednostnit jeden před druhým. Big Ben Biskupská patří mezi největší žákovské a studentské hudební kapely v Praze. Toto uskupení se může pochlubit spolupráci s největšími pěveckými hvězdami nebo významnými hudebními cenami. Myslím si, že největší úspěch letošního roku bylo vystoupení Big Bandu v ústředním kole naší soutěže základních uměleckých škol ve hře Big Bandu. Tam jsme získali zlaté pásmo. Předvánoční koncerty Big Bandu Biskupská se staly tradicí i díky podpoře městské části Prahy 1. Já si myslím, že nejde jenom o tu podporu materiální a hmotnou, ale jde hlavně o to nějakým způsobem vidět, co učitelé a žáci dokázali. A v čem tkví úspěch tohoto Big Bandu, který se úspěšně prezentuje v zahraničí, jsme se zeptali ředitele základní umělecké školy Biskupská. Tak já myslím, že je to tím, že má schopného šéfa, kterým je pan dirigent Tolkner, a on je velmi dobrý pedagog, ale také aranžér. Zajímavé informace o Big Bandu, ale i termíny dalších koncertů najdou zájemci na webových stránkách bigbandbiskupská.cz. David Vilček, Televize Praha.